Partnerem tohoto podcastu je MC Triton, váš partner pro řízení a investování do firem. Pochopit Rusko, ruské běžné lidi i jejich vedení a velení, to je zapeklitý úkol. Pokusili jsme se o to s někdejším zahraničním zpravodajem Českého rozhlasu Petrem Vavrouškou, který strávil několik let práce v Rusku. Setkali jsme se v proslulé knihovně Zikmundovy vily ve Zlíně a snažili jsme se skládat Petrovi zážitky a zkušenosti, abychom snad poodkryli příčiny, proč ve spojení s touto nádhernou a velikou zemí často podléháme sebeklamu anebo nepochopení. Ještě dodám, že celý rozhovor z reklam najdete na mém účtu na Hero Hero, tedy přesně herohero.co/Petr Horký. Petře, prosím tě, v kterých letech ty jsi byl zpravodajem Českého rozhlasu v Rusku? 2004 až 2008. To je velice dávno, takže na Rusko koukáš, že teď už to je úplně jiná země? Ne, Rusko je pořád stejná země. Jak to tak můžeš tvrdit? Já si pamatuju, když jsem končil ten svůj čtyřletý pobyt v Rusku, tak jsem tehdy napsal knihu, která se jmenovala Ruské duše. A v předmluvě té knize jsem vysvětlil záměr, proč jsem ji sepsal, protože byla velmi jednostranná a byla velmi kritická vůči tomu Putinovu Rusku. A psal jsem, že to je můj záměr z toho důvodu, že vnímám Rusko jako největší geopolitickou hrozbu a Vladimíra Putina jako největší nebezpečí pro náš svět. A já jsem tehdy za to sklidil jako kritiku od lidí, od kolegů novinářů, že jsem jako zbytečně až tak jednostranný, ale já jsem si zatím stál, protože 4 roky života v Rusku mi dali tady to sebevědomí to tvrdit a vlastně se to naplnilo a naplňuje se to dodnes. Takže pro mě v mých očích se vlastně Rusko nezměnilo a to, co se od té doby, co jsem opustil Ruskou federaci, dělo následně, ať už to byla Gruzie, intervence v Jižní Osetii, pak zabrání Krymu, Donbas a vlastně dnes ta válka na Ukrajině, tak jenom je to něco, co já jsem v té době už v Rusku, v těch lidech, v tom jako režimu Vladimíra Putina cítil. A důležité je to, že se ty hlavní figury za tu dobu vůbec nezměnily. Já vlastně žiju s Putinem 24 let od té doby, co přišel do Kremlu. A žije s ním celá jedna nová mladá generace v Rusku, která se narodila po roce 2000. Jsou to stejné figury. Dnešní ministr obrany Šojgu byl v mé době ministr mimořádných událostí. Předtím byl v Moskevské oblasti. Když se díváš na ty úrovně ještě níž, tak Ivanov, Medvěděv, lidé, kteří ovládají Gazprom, kteří ovládají Rosně, všechny ty firmy, opravdu se nezměnili. Jako to Rusko je pořád stejné. I v té mentalitě, i v těch jako figurách. 2 krátké otázky. Jsi stále kritický k Rusku? Ano. Takže to nebude úplně nekritický pohled na Rusko. Ale ono se, jako, to záleží na tom, jak postavíme tady tento rozhovor. Já nejsem analytik jako Ondra, který učí na univerzitě. Já jsem novinář a novinář z podstaty věci je kritický k věcem, které vidí. Dobře, ale nejsi jako nepřítel Ruska. Bo já už nejsem dneska novinář, omlouvám se, bývalý novinář. Ano, jsi nepřítel, nebo já tě nevnímám jako nepřítel Ruska, že bys jako byl nějak militantně proti. Já si myslím, že vlastně nemůžeš být znovu jako novinář nepřítelem, protože když v té zemi žiješ, popisuješ ji, tak si vlastně otevřený všem názorům. A ty jako vidíš to černé, vidíš to bílé, ale strašně důležité je to šedé, co je mezi tím. A myslím si, že novinář, který se stane aktivistou nebo který je jednostranný v tom svém pohledu, v tom zpravodajství, tak to, jako to je špatný novinář. Něco jiného je ta publicistická část, něco jiného byla ta knížka, ty rozhovory, které jsem potom dělal, tam si můžu jako míru nějaké vlastní subjektivity dovolit, ale v případě toho zpravodajství to není na místě. Nejsem nepřítel v žádném případě. Děkuju. A druhá krátká otázka, ale ať zazní, asi nejsi úplně rád, že došlo na tvá slova. A můžu říct, vidíte, já jsem vám to říkal. Ne, to bych si asi jako netroufal toto tvrdit, ale je mi to strašně líto, že na to slovo došlo. A mám z toho strach. Dobře. Mluvil jsi o generaci, která v Rusku vyrostla. Spojil bych to, mám takovou malinkatou historku. Dovolte mi 3 minuty odbočku. 4 dny zpátky jsem potkal kamarády, on je Uzbek, ona je Ruska, žijí už snad 15 let v České republice. Dotkli jsme se úplně neplánovaně tématu Ukrajiny a ona mi úplně jako s naprosto tak jako jasnozřivým pohledem řekla, prostě od té chvíle, co nás Ukrajinci napadli, já tomu absolutně nerozumím, co je to popadlo.
tak já prostě jenom koukám na to, musíme vydržet ty roky, než bude Ukrajina normálně ruská. Vždyť přece stejně na Ukrajině ukrajinsky mluví maximálně 3% obyvatel, nebýt ruštiny, tak ta země pořádně ani neexistuje. A mluvila dál, mě to úplně vzalo dech, i teď, když to po ní opakuju, tak jsem jako takový jako zadýchaný. Ona, ale pro ní to bylo jako úplně jako jasně daná věc. A když jsem mi řekl, že to vidím jinak, tak na mě pohledla s takovým jako moudrým nadhledem, no tak ty jsi zpracovaný tím, co se vám říká tady na západě. Že? Úplně jako tam nebyl prostor pro jakoukoliv diskuzi, ale nebylo tam ani nepřátelství. Ona prostě byla se absolutně jistá, že takhle to je. Tím bych chtěl otevřít komunikace uvnitř Ruska, distribuce informací uvnitř Ruska. Já ještě než začnu tady o tom ruském aspektu, ale Petře, to není nic výjimečného. Určitě si vzpomenete na prezidentskou volbu. Zeman a Schwarzenberg byly rodiny, které spolu nekomunikovali. Já jsem žil potom jako zpravodaj 5 let ve Varšavě, pamatuju si, jak nekomunikovali a dodnes vlastně spolu nemluví rodiny, protože jedna volila Kaczyńského a druhá třeba Donalda Tuska. Je to měsíc, kdy byly vyhrocené volby na Slovensku, Pellegrini versus Korčov. Takže to, že si na jedné straně a nechápeš tu druhou, není nic jako tolik vlastního jako pro ten ruský pohled. Ale abych se vrátil k tomu, na co se ptáš. Ta distribuce informací v Rusku, nezávislých informací, je dnes vlastně nulová. Od roku 2000, vlastně když to vezmeme od nástupu Vladimíra Putina k moci do dnešní doby, zemřelo v Rusku 220 novinářů. V České republice, když to vezmeme od roku 89, nezemřel kvůli své práci ani jeden. Sabina Slonková měla na mále, jestli si pamatujete tu aféru, kdy ji unesli, a pak se musela skrývat. A na Slovensku zemřel jeden novinář a padla kvůli tomu vláda. V Rusku 220 novinářů mrtvých neznamená vůbec nic. Já jsem v Rusku za ty 4 roky ztratil několik kolegů novinářů. Nejvíce mě asi dotkla smrt Anny Politkovské, která byla zavražděna na den narozenin Vladimíra Putina v říjnu v roce 2006. Anna Politkovská bydlela vedle nás v baráku ve vchodě, byla zastřelena ve výtahu. A v tu chvíli jsem začal chápat, že to mají opravdu novináři, jako ti místní ruští, velmi těžké a nejtěžší to mají novináři v regionech. Kam vlastně nedohlédne ten zahraniční novinář, který by o tom mohl napsat, protože smrt Politkovské byla světová událost, ale to, že zemře nějaký Dmitry v Novosibirsku nebo v Ufě nebo v Orenburku, vlastně nikoho nezajímá. A proto ta regionální žurnalistika, a teď to stávají k Česku, je důležitá a cením si vlastně každého novináře, který jako takto v tom regionu pracuje. A dnes v Rusku nejsou ani světová média, protože si označený velmi rychle za agenta, zahraničního agenta, musí si dávat pozor, aby si ani jednou vlastně ve svém příspěvku nezmínil slovo válka. Proto když se díváte na zpravodajství České televize, v podstatě to je jediné dneska české médium, které má nějakou přítomnost, kromě pana Justa ještě z Aktuálně, tak je tam Karel Rožánek, ten ve svých příspěvcích nemluví o válce, jo, snaží se dělat takové jako sociální jako reportáže, ale ta práce novináře v Rusku v té době, když jsem tam žil já, už tehdy byla obtížná, jenom pro tu představu, aby vám jako to nastínil, tak na ministerstvu zahraničním ruském pracuje 970 přidělenců pro zahraniční média. V podstatě 1000 lidí, kteří jako sledují novináře. Mají na starosti mě. Měli na starosti mě, byl tam jeden, Pavel Artamonov, a měl na starosti mě. A takových tam bylo 1000. Vlastně každý akreditovaný zahraniční novinář v Ruské federaci měl na starosti tady toho svého člověka, který měl mu být jako ku pomoci, ale v podstatě kontroloval tvoji práci a rozhodoval o tom, jestli v té zemi zůstaneš nebo nezůstaneš. To, že skončíš jako zahraniční novinář v Rusku, je otázka 1 hodiny. Já jsem takto přišel o 2 kolegy z České televize. Byl to nejdřív Pepa Pazderka, pak to byl Honza Moláček, které vyhostila Ruská federace během 2 týdnů. Bylo to v reciproční akci oko za oko, zub za zub, kdy se v rámci špionážních konfliktů vyhostí agent ruský z České republiky. No a tak se musí nahradit člověkem jako nějakým z české strany, který je v Rusku, a většinou to tedy jako odnesli novináři. Takže já jako musím se přiznat, že po 4 letech práce v Rusku byly momenty, kdy jsem propadal vnitřní cenzuře. Že
jsem už dělal reportáž nebo nějaký rozhovor s vědomím, že to může skončit tím, že zrovna tady toto znamená, že mě vyhostí. A když jsem si toto uvědomil, tak jsem viděl, že to bude skončit. Aha. Jsou dramatické věci, co říkáš. Nedávno se hovořilo o... Dodej. Nejsou dramatické pro mě. Byly chvíle, kdy jsem vlastně poznal Rusko, jaké je. Nejdřív to začalo, a u toho jsem nebyl, ale to si asi pamatujete, ponorkou Kursk, kdy byl schopen Vladimír Putin obětovat své lidi jenom proto, že odmítl zahraniční pomoc. Následovala Dubrovka, přepadení vlastně během muzikálu Nord-Ost, kde vtrhlo čečenské komando a při té záchranné akci ruské speciální síly použili nervový plyn, aby omráčili ty teroristy, ale zároveň tím paralyzovali i své vlastní občany a zemřelo jich 140, protože ruské tajné síly tehdy neoznámili doktorům, jaké použít antidotum, aby to neutralizovali. Takže raději, než prozradit složení plynu, který byl tehdy jejich nový, tak raději obětovali ty lidi a v tu chvíli já jsem pochopil, s jakou zemí mám jako dotčení a vyvrcholilo to pro mě v Beslanu, kdy, jestli si ještě pamatujete, to byl rok 2004, 1. září. Já jsem tehdy natáčel reportáž v Čečensku po prezidentských volbách v jednom uprchlickém táboře a tehdy jsme se na Kavkaze museli pohybovat pouze s ochrankou, tak ten člověk, který měl na starosti, jak mi říkal, že v Beslanu, což bylo asi 15 km, ale v severní Osety, on ten Kavkaz je složitý, došlo k tady tomu přepadení, tak my jsme se tam hned přesunuli a za 3 dny došlo tady k té spackané teroristické operaci záchrané, kde umřelo 336 lidí, z toho bylo 186 dětí a pro mě to bylo takové trauma, že jsem z toho vlastně měsíc nespal. Měl jsem černé můry, teda jsem byl ještě sám v Moskvě, moje žena tam ještě se mnou nežila. Starali se o mě zkušení starší novináři američtí. A já jsem teda volal do rozhlasu a říkal jsem, že končím, že v této zemi prostě nemůžu žít, že to nejde. A tak to tě tak zocelí, že pak už vlastně ty 4 další roky byly jako v mnohem jednodušší, ale pořád jsem ti neodpověděl na tu otázku s těmi informacemi. Lidé v Rusku 90% čerpá pouze informace ze státní televize. V té hlubince, to je to, čemu se říká, to, co je za těmi velkými městy, tak samozřejmě šetří každý rubl, takže si nekupují noviny, internet jako nečtou, ten je moc jako nezajímá, takže sledují státní kanál a tam ta propaganda je jako ostrá, 100%. Toto je odpověď na to, jaké informace dnes lidé v Rusku mají. Není to tak dlouho, co se hovořilo o tom, že lidé pověření Putinem přepsali učebnice. Znamená to, že dřív ruské učebnice nesly nějakou relativně objektivní informaci nebo interpretaci historie a teď v tuto chvíli se to přepsalo na propagandu. Sledoval jsi to, víš o tom něco, jsi schopen na to něco říct? Pro mě bylo složité se zorientovat v tom Rusku hned na začátku, protože my třeba hovoříme o druhé světové válce, jako o druhé světové válce, která začala 1. září 1939. Jako to je fakt, který jako jsme si všichni naučili, ale přijedeš do Ruska a tam vlastně o žádné druhé světové válce nikdo nemluví, všichni mluví o velké vlastenecké a pro ně válka začala jako v roce 1941 v červnu operací Barbarossa, když Hitler přišel, obsadil Rusko a pak začala blokáda tehdejšího Leningradu. A to, co bylo do té doby, to, že vlastně začalo to vpádem Němců do Polska a o pár týdnů později vpádem jako Sovětského svazu do Polska, tak to tam ty děti vůbec neví. Molotov-Ribbentrop, po obsazení celého Pobaltí, to vůbec neví. Já jsem si, když jsem přijel do Ruska první, co je, tak jsem si koupil učebnici dějepisu, abych věděl, co se ty děti učí. A já jsem byl v šoku, že tam o 68. není ani věta. A ptal jsem si, jak je to možné. Oni říkají, ale to je pro nás nezajímavé, to je epizoda. To je prostě jako nic, co bychom jako se měli učit. A v dnešních nových dějepisech, učebnicích dějepisů, které se teď začínají poslední 2 roky vydávat pro tu mladou generaci, kdy já jsem ještě pořád žil naději, že ta stará jako
ti důchodci, co zažili ten Sovětský svaz a pořád na to vzpomínají, že ta pomalu jakoby odchází, tak z těch 90. let které pro Rusy byly strašně těžké, tak ta už je v tom věku těch třeba 60. Pak tady ta putinovská, dobře, tak ještě chvíli počkáme, ale ta mladá generace to třeba nějak zachrání. Houbelec nezachrání, protože už dneska se tady ti mladí lidé na těch základních a středních školách učí to o tom, že největším nepřítelem je samozřejmě Západ, největším nepřítelem je Severoatlantická aliance, včetně nás. Takže toto si nesou, pak mají tu propagandu, tak já si myslím, že to Rusko se z tohoto jako klinče mentálního nevymaní. Říká se o Rusku, že potřebuje pro svoji existenci, nebo lidem, že stále představuje, že neustále má nějakého nepřítele, proti kterému musí bojovat. Je to hysterická interpretace, nebo to potvrdí? Není, to je další věc, která vás v Rusku, já nevím, kdo z vás v Rusku žil víc jak týden. Víc jak týden, to jo. Dlouho ještě? Teď už jsem tam možná 4 roky nebyl. Díval jste se na ruskou televizi? Mě ne, já nevím, jestli se shodneme s pánem, ale co mě zaskočilo, míra těch válečných filmů o heroickém vítězství v druhé světové válce v podstatě není dne, kdyby nebyl nějaký dokument. Není dne, kdyby nebyl o tom nějaký film. To připomínání si jako vítězství, to, že potkáváš pořád jako veterány, samozřejmě je míň a míň, protože ta generace už vymírá, už jich asi moc ani vlastně nebude, v těch jako klasických uniformách ověnčených. To je vlastně hlavní symbol, který ten Putin vytáhl a který pořád jako tlačí. Je to vlastně něco, na co dokáží být oni hrdí, protože nic jiného v podstatě nemají. Ano, ještě jako Sputnik, Gagarina, opravdu, ale to, o čem mluvil Ondřej, že v podstatě veškerá technologie dneska, která je v Rusku, tak je z Číny, tak to je fakt. A to jsou takové drobnosti, ale které ti ukazují jako v nahotě tu zemi. Já když jsem tam přijel v tom roce 2004, tak vlastně vyráběli pořád to liaty klasické žiguliky. Oni se nikam neposunuli. Klimatizace, no to neznali, jako stahování okýnek, které my jsme tady, když měl někdo jako takové to klasické švihadlo, tak jsme se tomu všichni smáli, ale v Rusku to bylo jako normální. Tak jsem si říkal, tyjo, proboha, kde ta země je, když pořád vyrábí ten starý jako žigulik. Dobře, pak přišli s novou Nivou a když ji prezentoval Vladimír Putin, tak dvakrát ji nenastartoval, pak stejně urval tu kličku, jo, takže to byl jako, zajímalo by mě, kde ten člověk, který mu to ukazoval, kde skončil, jo. Ale když si to vezmete, tak nemají nic, čím by se mohli dneska jako pochlubit. Škoda, že ti vědci, kteří tam byli, byli špičkoví, ale nemají jako vlastní telefon, vlastní vlastně auta nějaké, kterými by se mohli chlubit, spotřební elektroniku, v podstatě nic, ta země je jako zaostalá. A já jsem byl vždycky vytočený, nevím, jestli jste to měl podobně, na české politiky nebo biznismeny, kteří přijeli do Moskvy, byli nadšení, protože Moskva to je fakt jako metropole evropského střihu, kde je jako úplný luxus. A oni s tímto dojmem odjížděli a říkali, co všichni proti tomu Rusku mají, teď jako tady vlastně všechno, tady nic nechybí. A stačilo vyjet 30 kilometrů, jako 40 kilometrů za Moskvu a jsou to pořád ty blátěné jako cesty, dřevěné baráčky, které spadají, toalety jako venku. Opravdu, jako, a proti tomu se snažíš bojovat a stejně to jako nepomáhá. Dobře, beru tento tvůj pohled. A proč, jak tady, v čem vidí spokojenost ruský člověk? Co ty lidi inspiruje? V čem fungují? Jako, jsou, přece nemůže člověk žít z podstaty, že mu furt budou říkat, vyhráli jsme před 60 lety válku, která byla vedená proti nám. Ruský, a všichni nás chtějí přepadnout. Zajímavé. Myslím si, že ruský člověk se bojí jakékoliv změny. Bojí se změny, protože jakákoliv změna, která se v Rusku za posledních 150 let stala, tak vždycky byla k horšímu. A z toho to má vlastně největší strach a na tom to ten režim toho Putina i staví, že připomíná lidem, hele, kdyby byla změna, bude ještě jako hůř, jo, dávejme si na to pozor. Ruský člověk a teď jako velmi Gaussovu křivku, yes. Jo, prostě extrém dobrý, extrém špatný, ale ta střední jako část, tak o té se bavíme, tak jsou rádi, že za ně rozhoduje někdo jiný. Že tu zodpovědnost za ten svůj život, za výběr práce, za výběr možná i té politiky, tak převezme za ně ten stát. A já nechci to zlehčovat a bagatelizovat to nějakým carem, že na to byli jako zvyklí, ale opravdu to takhle jako je.
A ta občanská společnost, kterou my tady v Česku máme jako poměrně vyzrálou, tak ta tam vlastně dneska není. Protože já už nepamatuju nikoho z lidí, kteří tehdy bojovali, protože buď odešli do zahraničí, jako Garry Kasparov, se kterým jsem strávil mnoho času, když jsem s ním objezdil jako značnou část Ruska, takže je v Americe. Boris Němcov, kterému jsme tak jako mohli fandit, je mrtvý. Navalný je mrtvý. Novináři, kteří jako psali zajímavě, tak jsou mrtví. Zůstala tam pouze Novaja Gazeta s šéfredaktorem Dmitrijem Muratovem a ten není mrtvý jenom proto, že dostal Nobelovu cenu míru. Ale pět jeho novinářů je mrtvých. Tak jak chceš tu společnost změnit? Jako, v Rusku to bylo vždycky nějakou revolucí, ale dneska tam není žádná síla, která by to změnila. Ale co je na tom jako nejhorší? Nebo v tom posuzování Ruska my si myslíme, že oni se mají špatně a že jim toto jako nevyhovuje, že touží po té svobodě, ale musíme si uvědomit, že nemůžeme prosazovat svůj styl života, svoje hodnoty, oni mají úplně jiné a ta většina té společnosti je v tomto status quo, které tam je jako spokojená. A nemyslíme si, že víš co, v 90. letech ty volby, když vítězil Jelcin, taky nebyly svobodné a taky nebyly jako fair, ale my jsme tomu tleskali, protože to byl Jelcin. Byl přiožralej, dobře, ale byl to prostě někdo, kdo přišel na barikády a my jsme v tom ten zápas v tom viděl jako nějakou jako tu dobrou změnu. Navalilo se v 90. letech jako x desítek poradců, businessmenů, začali Rusům říkat, jak by to měli dělat, do čeho investovat, jak jako zlepšit tu ekonomiku, ale Rusové na to nebyli zvědaví. Proto mě vlastně jako zaskočilo, my jsme tady vzývali Gorbačova a já jsem s ním strávil relativně dost času a on byl vlastně persona non grata v Rusku. Jako člověk, když to pak zkusil v dalších volbách v nějaké reinkarnaci své politické, získal 1%. Ale my jsme si tady mysleli, že to je jako ten, který jako přinesl Rusům svobodu. Houbelec nepřinesl. Putinovo slavné jako prohlášení největší geopolitickou katastrofou 20. století pro Rusko byl rozpad Sovětského svazu. A my to tady vnímáme, že to vlastně bylo to nejlepší, co se mohlo stát. My žijeme v úplně jiných světech. To je zajímavé, to se opakuje, tam vidím Ondřeje vzadu, jak přikivuje. Zase ta veliká chyba, kterou děláme, že my si vezmeme naše evropské zvyky, naše evropské hodnoty a takhle to otiskujeme do těch jiných zemí a vytýkáme jim, že to nepasuje. Místo abychom si řekli, ne, tam je jiný příběh, jiná historie, jiné hodnoty a i jiné aspirace. Ti lidé touží po jiných věcech než my a tím pádem, dokud je budeme nutit nebo je budeme porovnávat našimi hodnotami, tak si to nikdy nesedne. To je takový detail třeba. Já si myslím, že ten Západ, nebo my obecně jsme udělali chybu v tom, že my jsme toho Putina legitimizovali. Tím, že jsme mu dali mistrovství světa ve fotbale. Tím, že jsme mu dali olympiádu v Soči. Protože on mohl jako tomu národu ukázat, podívejte se, nás si váží. Jo? Jako kdyby proti nám něco měli, tak sice tady není mistrovství světa ve fotbale. Nebo tady není olympiáda. A to, že během olympiády v Soči vlastně zabral Krym, poslal tam vojáky, mu je to úplně jedno všechno. V roce 2008 byla olympiáda v Pekingu a během té olympiády, kdy si všichni myslí, že dobře, domluvme se na nějakém jako příměří, složíme zbraně, tak Rusové vtrali do Jižní Osetie v Gruzii. Oni vůbec nic jako nerespektují. A my jsme si mysleli, pamatujete si George Bushe po prvním setkání s Vladimírem Putinem? Ano, ano, já jsem se mu podíval do jeho modrých očí a já jsem neviděl slušného demokratického člověka. Ano. A toto jsou všechny ty chyby, které jsme udělali a teď se jako divíme? Ano. Jako nedivme se. Tak jo, poslední otázka. Díval jsem se na hodinky, poslední otázka je v tomto našem bloku. Pro mě dvě úzkostné věci, tak vidíš, dvě otázky, teda, nebo dvě témata. Jedna věc, já si nedovedu představit, že by válka na Ukrajině skončila tím, že Putin podepíše jakoukoliv kapitulaci a mají tak obrovské přečíslení, že kdyby tam měli vozit pubertální děti, tak prostě stejně ty vojáky přečíslí a tu zemi prostě zasypou vlastníma mrtvolama radši, než aby se vzdali. Já jsem to tak jako katastroficky vykreslil, ale já si prostě nedovedu představit, že by Rusové kapitulovali, že by přijali kapitulaci. A z toho teď plyne, že oni soustava děsivých scénářů. Tak pojďme k tomu. Já jsem si na začátku toho konfliktu na Ukrajině myslel, že ty tisíce mrtvých ruských vojáků by možná mohli změnit.
ale byla to jako naivní představa, protože nezměnilo to v podstatě ani Čečensko. Jediný moment, kdy mrtví ruští vojáci v těch zinkových rakvích, kdy to změnil, byl Afganistán. Jo. Ale to už je pryč a teď se to nezmění. Tak na to jako nespolehejme. A nikdy to neskončí jako kapitulací, to prostě vůbec. Může to skončit tím, že se jako válka na tom bojišti je jenom předzvěst toho, co se pak odehrává při tom stole. A ty se snažíš vlastně získat co nejvíc a pak si jako řeknete, jestli to tobě vyhovuje a tobě taky vyhovuje, pak tam musí být nějaký prostředník, dobře. Malují se ty mapy na ty ubrousky, ale jako na konci druhé světové války. Ano, je to tak, ale záleží na té propagandě, jak to Vladimír Putin vysvětlí svému národu. A vysvětlí mu to tak, že kdyby ta válka skončila dneska, tak v Rusku mají všichni pocit, že to je obrovské vítězství, protože Vladimír Putin a celá jakoby ta jeho aparatura budou tvrdit, vraťme se do roku 2014, kdy ten konflikt, nebo pro ně to bylo jako, tehdy ještě to nebylo nic, ale dobře, vojenská operace, tak co jsme měli a co máme dnes? No my máme Krym. To je prostě obrovský zisk, to už se nezmění, to už je jako věc daná, jak to kdysi řekl Miloš Zeman. A tomu národu řekne, podívejte se, to, co kdysi bylo naše, my to říkáme, vracíme se ke Kateřině Veliké, Krym je prostě náš, zase se mu vrátil jako do naší náruče, takže to je první vítězství. Pak jim řekne, nad to už je jenom jako bonus, máme přece Donbas, jako ten byl vždycky důležitý a ten už je teďka náš, to už nám taky nikdo nevezme, no a ten zbytek ať si nechají, jako tam stejně prostě nic není. Takže záleží jenom na tom úhlu té propagandy, jak ty to řekneš. Já jsem ti, než jsme tady začali se spolu o tom bavit, tak jsem ti v zákulisí jako říkal, že to je v podstatě trošku podobné jako Václav Klaus, který při prohraných volbách neříkal, že to je porážka, říkal, že to je nevýhra. Už jenom to, když jako semanticky prostě změníte trošku ten slovník, tak nevýhra zní jako mnohem líp než porážka. A Putin s tím to velmi, velmi dobře pracuje a myslím si, že jako už mají připravený plán, jak to jako prodat. A já jsem se vždycky strašně bál na třeba hokejovém utkání Ruské federace, protože hodně mi to připomíná ty vojenské přehlídky na tom Rudém náměstí, které jsem zažil a které vy znáte z té televize, z těch dob minulých, z těch současných, to je jejich ura. A to fakt, jako když slyšíš, tak máš strach. Jenomže ty přijdeš na to sportovní utkání, kde všichni mají tady na tom oblečení to rasia a oni začnou skandovat, my jsme prostě cimrmani a my skandujeme, kdo neskáče, není Čech. Jako je to trošku jako nacionalismus, ale vlastně je to taková jakoby sranda a směješ se tomu, jo. Ale oni skandují tím opravdu bojovým rasia. Já to nechci teďka karikovat, ale z toho jde strach. A to nejsou žádní vojáci. To je jako normální člověk, který ve 3 odpoledne ještě tamhle prodával jako knížky v knihkupectví. Ale já jsem v Rusku vlastně pochopil, jaký je rozdíl mezi vlastenectvím a nacionalismem. A toto je prostě ten jako nebezpečný nacionalismus. No. Ano. A ta druhá věc, které jsem se chtěl dotknout, že my tady hodně hovoříme o tom, že jak by to bylo jednoduché, kdyby Putin padl. Já si to nemyslím, že by to bylo jednoduché, kdyby Putin padl. A jestli by se rozdrobil dnešní stát Rusko a těch 5 nebo 6 tisíc jaderných hlavic by najednou připadlo nějakým 10 nebo kolika nově vzniklým státům, a nějakým tam najednou vzniklým novým panovníkům, tak mě to taky jako nenaplňuje pocitem wow a pak už bude zase klid. Tak nepadne, tak jako to byl ještě vlastně konec 80. let. Andropov, ten vydržel rok, umřel, Černěnko vydržel rok, umřel a pak jako přišli jiní, takže tam dokud jako nikdo nepadne, tak se to asi nezmění. Ale Vladimír Putin
neodejde, to je jako iluzorní. Samozřejmě on chudák jako nevěděl, jak to udělat, aby se tam vrátil, tak v roce 2008, když mu skončil ten druhý mandát a podle ústavy mu to nedovolalo, aby šel do třetího, tak řekl Dmitrij Medvěďovi, hele, budeš to teďka ty ten prezident, jo? Já budu to... premiér, na 4 roky si to vyměníme, ale, jo? Opatrně, ale pozor, chlapče, pak si to zase jako vyměníme zpátky. No to je jako neuvěřitelné. Pak změnil ústavu samozřejmě, tak jak Lukašenko v Bělorusku, aby to mohlo být jako na více těch období, takže on to teďka potáhne dál. Ale já pořád mám na paměti jednu větu Garyho Kasparova, když jsem se s ním o tom bavil a říkal jsem mu, tak hele, vy jste prostě geniální šachista, takže vidíte hodně těch kroků dopředu. To bylo v době, kdy on vlastně s Borisem Němcovem rozjížděl politické hnutí nebo politickou stranu, která se jmenovala Druga Rasia, jako jiné Rusko, a kdy to jako byl to náznak toho, že by se možná mohlo něco změnit. Do té doby, než Garyho Kasparova na ulici zatkli, dali ho na 3 dny jako do vězení a pochopil, hele, tak já jako šachový velmistr jsem si myslel, že jsem nedotknutelný, ale jako to může skončit špatně. A když pak zastřelili Němcova v centru Moskvy, tak se Kasparov sebral a žije v Americe. A on mi tehdy říkal, když jsem mu říkal, no tak ten Putin, když odejde, tak přece tím se všechno jako vylepší. A on říkal, no ale v Rusku nikdy nevíš, jako kdo přijde horší. Oni neuvažují, kdo přijde lepší. A on říká, ale nevíš, kdo přijde horší. Ale víš, co na tom děsí, že my to naše povídání končíme tím, čemu jsme se na začátku jako vymezovali. Že Rus se bojí změny, protože posledních 150 let každá změna byla horší. A my jsme tou debatou došli k tomu, že já si říkám, hlavně ať se tam nestane horší změna, jako, nebo změna k horším. Nechválili jsme, což je chyba. Snad na to bude prostor v panelové diskuzi, ale zaznělo to hned na začátku. Jsi novinář, nejsi analytik, hovořil si o svých zkušenostech, svém pohledu na věc. Já to jenom opakuju a předesílám proto, aby nevznikl dojem, že my dva teď máme pocit, že jsme jako obsáhli tématiku Ruska a řekli jsme, jak to je. Určitě je hromada dalších pohledů, jak se o tom dá hovořit. Určitě je spousta věcí, které lze na Rusku chválit, obdivovat. Literatura, umění, balet, vážná hudba. Prostě jako mentální potenciál toho národa je fantastický a neskutečný, takže jako, a to jenom tak, jako jsem si šáhl, tak jako do kliše, jo, že těch věda obrovská, prostě mraky věcí, které se prostě dají brát do rukou, to jenom říkám proto, abych dal do kontextu, že jako nepodléháme pocitu, že teď jsme jako postihli, Rusko je toto. Petře, já ti moc děkuju za tvé názory, tvé zkušenosti a tvůj pohled. Není zač. Děkuji ti. Jo. Mrzí mě, že tento rozhovor není optimističtější, sám bych si to moc přál. Snad jen dodám, že to není nějaká rozsáhlá sociologická studie, ale že jsme procházeli osobní vzpomínky a zážitky reportéra Petra Vavroušky. Doufejme, že realita je snad alespoň někde a alespoň někdy veselější. To je pro dnešek vše, mějte se prima a kdybyste chtěli celý rozhovor a bez reklam, zajděte na můj účet na Hero Hero www.herohero.co/Petr Horký. Mějte se krásně, ahoj. Partnerem tohoto podcastu je MC Triton, váš partner pro řízení a investování do firem.